Ministr Bek si myslí, že do škol výuka LGBTQ patří. Že nejde o nemoc, ale že se jedná o normální stav. Já si naopak myslím, že je nemocný ministr Bek a že patří do blázince. A vy všichni, kdo si myslíte, že se nás to netýká, tak se rychle proberte, protože tato agenda vychází z OSN a bude plošně zaváděna ve všech státech. V Německu právě prošel Bundestagem zákon o sebeurčení, kterým byla zrušena biologická pohlaví. Každých 12 měsíců si můžou změnit pohlaví a jméno, aniž by došlo k hormonální terapii nebo operaci. Pozor, včetně nezletilých dětí od 14 let, které se mohou rozhodnout sami, bez souhlasu rodičů. Pokud jim to budete rozmlouvat, tak se podle Istanbulské úmluvy dopouštíte takzvaně genderově podmíněného násilí. Ještě větší perverze je, že rodič může o změnu pohlaví dítěte požádat už od jeho 5 let. Globalisté útočí na naše děti. Likvidace rodin je jejich hlavním cílem a fialovci plní jejich úkoly na jedničku. Vystavme jim prosím stopku už nyní ve volbách do Evropského parlamentu.